vůbec členem žádného sdružení. Nejsem vlastně nikde organizovaná, nicméně celý můj život se nějak potýká právě s těmihle problémy, které tady jsem vyslechla, že každý kraj máme svoje. Já vás taky nepotěším, protože ten náš se potýká nejvíc s šíleností horního zákona a vůbec všeho, co se kolem těžby, tedy u nás je to hlavně teda těžba uhlí, ale ono to nejde jenom o to uhlí. Protože horní zákon, tuším, hovoří o všech těžbách. A všechny ty vlády, které v podstatě nastoupily i po převratu, řekněme, jsou technokratické. Tam absolutně nějaká životní prostředí a jeho ochrana, to stojí úplně někde na okraji, naprosto všeho. A to klidně převrátíme zem vzhůru nohama, ale to je prostě zem, která potom není. Jestli jste někdy viděli povrchové doly, tohle je náš domeček v Horní Miřetíně, rodný domeček mého manžela, který když nám bourali doly, tohle stojí v Horní Miřetíně. Ale protože byl původně strašně maličký a už jsme potom měli první dceru, tak jsme se dostali do Dolního Jiřetína a ten byl zbourán kvůli uhlí. A jako náhrada nám bylo dáno panelové bydlení v Janově, který teda také potom neustále probíhal v televizi, protože se z toho postupem doby stal druhý Chánov. A lidi v Janově opravdu se všichni snažili, kdo byli z těch vybouraných vesnic do panelového sídliště Janov, původně postaveného vysloveně pro lidi, kteří vybourali domy. Musím teda říct jednu věc, že v tom roce 80-81 jednak lidi reptat nemohli. Tam nebylo absolutně šance, tam vám prostě oznámili, přijde, bude se bourat a hotovo. Dobře. Ono do těch domů, ono, když se podíváte, tak samozřejmě nemělo třeba vybavený vůbec koupelny, nebyly, třeba byly suchý záchody, takže lidi na ten panelák z kraje strašně dobře slyšeli. Bylo tam teplo relativně, tekla tam voda, ale postupem doby zjistili, že to vlastně vůbec nenahrazuje takovýto bydlení, na který byli zvyklí. Nehledě k tomu, že se tam nashromáždili lidi různých naprosto povah, naprosto jako různého životního smýšlení, takže možná za dveřmi svého bytu to měli lidi načančaný, ale v těch společných prostorách to prostě vypadalo tak, jak to vypadá v některých vesnických stavení, kde někdo má pořádek a někdo ho nemá. A tam to teda bylo po chodbách, no do panelácích vidíte, možná s tím bojujete taky, nevím. A my jsme se potom začátkem 90. let, když jakoby se řeklo, že padla těžební, teda stavební závěra, přičemž nám bylo ale tvrzeno, že tam nikdy nebyla, ale ona tam byla. Tam si lidi de facto dělali záchody a koupelny na černo, protože by na to nikdy nedostali povolení. Takže nám bylo jakoby řečeno bylo před média, že padla stavební závěra. Tehdy ještě obec, dnes už město Horní Jiřetín, vlastní skutečně dopis tehdejší doby, že když se povolí dostavba temelí na toho prvního bloku, že se povrchová těžba utlumí. Neutlumilo se vůbec nic, utlumilo se akorát hlubina. A kdybyste viděli, za jak šílených, mohli jste tam pustit to, jak se bourají domy třeba v Moskvě. Jenom vidíte, z jaký ruiny jsme teda přestavovali dům, o které už ovšem dneska nechci přijít, protože my jsme ho přestavovali vlastními silami. Čistě jenom já, manžel, nejmladší dcera a jeden z jedných důchodce. Jinak všechno to byla naše práce. Nehledě nemluvím o penězích, o tom, že jsme teda vychovali tři dcery, které studovali. Mimochodem jedna mě jsem doprovodila, vystudovala zemědělskou univerzitu, kde dělá na odboru životního prostředí. To jsou lidské osudy, o kterých je i smutno mluvit, protože když se bouraly Lipkovice a bylo to skutečně
až jako nervy drásající, protože Lipkovice už padnout nemusely. Lipkovice mohly v podstatě do dnes skoro stát, skoro celé, protože jakmile byly zbourány Lipkovice a kostel jako poslední, který ještě docela dlouho se zdálo, že vydrží, tak se řeklo, že těžba je nerentabilní, že se těžit teda hodně nebude a vlastně dneska, já jsem na tohle téma napsala mnoho článků, některé byly otištěné do Ekolistech, nejvíc asi pan Čestmír Klos taky něco jsem tam uveřejnil, když byl v Euru, myslím, že tehdy byl redaktorem Eura. Jsem tam něco vyšlo v severočeský příloze, nebo teda v ústecký příloze Mladý fronty dnes. Takže těch publikačních článků na tohle téma, jak vlastně to zasahuje nejenom do života krajiny, ale i do života lidí. Sice je pravda, že když přijde živelná pohroma a srovnávám to dům se zemí, že se třeba nezachová žádná památka. Ale na to nejste připravovaný, to prostě přijde a s tím se musíte vyrovnat. Ale jestliže už o ten domov přijdete jednou takovým způsobem, kdy potom si řeknete, dokonce vás to nutí, že ani žádnou památku nechcete. Já jsem třeba dolním Jiřetínem nebyla schopná projet nebo projít, dokud bylo vidět, kde to stálo. Jakmile se to už potom zaplavilo a už jsme marně těžko hledali, kde stál náš dům, tak v tu chvíli jsem se s tou myšlenkou smířila. Ale kdybyste viděli, jak to tam vypadá, to je prostě, to je něco neskutečného. Já vlastně jsem k vám na to zkušen, jsem se víceméně infiltrovala celá náhodou, protože když Láďa Buš přebíral cenu Ivana Dejmala, což je asi 2 roky, tak jsme se na hraně té šachty tam spolu bavili, aniž jsme teda věděli, že třeba mě tohle trápí a že pan inženýr architekt teda tam byl v tu chvíli, já jsem si to pak našla na Wikipedii. Takže jsem teprve zjistila, s kým jsem mluvila, nějak jsme na sebe našli spojení. Tam zmizelo celkem téměř 100 obcí, včetně královského města Mostu. Město Most bylo na historické památky jedno, po Praze snad dokonce nejdůležitější město. A dnes je to město, o kterém, to je město Krabic, byl jste někdo v Mostě? První část Mostu je postavená v široký bulváry. Tam bylo od obchodu k obchodu kilometr 2-3, to prostě absolutně neosobní město. Aby postupně, jak se to teda nevejde, tak se ty paneláky cpou jeden na druhý a tam v té třeba části Liščí vrch, nebo jak se zvolal, výsluní na výsluní, tam už si lidi koukají z oken do oken, jak ty paneláky jsou na sobě nadspaní. K Mostu bych ještě chtěla říct, že to uhlí, kvůli kterému byl Most zbouranej, nevydrželo snad ani 20 let. Ta šachta se byla zavřená do 20 let, se byla odevřená. To nestačilo pro jednu jedinou generaci. Předákem třeba, nevím, jestli to bylo právě, to by mě možná Janek mohl popravit, ale předákem odborovým v 90. letech jedný tý divize horníků byl Lukočník. On je dneska jeden z majitelů nebo ze spolumajitelů té šachty, která vlastně prošla tou šílenou privatizací za vlády Zemana, nebo teda ze premiérování Zemana, který ho dnes tak všichni vehementně, nebo všichni, nebývá většina, ne, 50% vehementně zvolila za prezidenta a bohužel i Jiřetinští. Tam se totiž stala jedna věc, asi tak do roku 2005 byl Jiřetin relativně, ale relativně jednotný. Probělo referendum, zda bourat nebo bourat. A tehdy byla účast v referendum místních obyvatel, kdo to má, přes 76%. A to ještě platilo pravidlo, že musí být před 50% účastníků. A z toho 97 celých něco bylo pro zachování Jiřetína. Po roce 2005 se tam ustanovilo nějaký vnitřní uskupení, který si říká dialog. A začalo Jiřetín rozebírat zevnitř.
Přitom tam dneska stojí hotový Beverly Hill pod lesem, tam jsou domy mnoha milionů. Nevím, kolik mají ti noví stavebníci, tam přibylo mnoho nových domů. A když jsou desítky, když jsou ale na výzvědách různý televize, tak zaberou samozřejmě jenom ty domy, co stojí podél hlavní silnice a ještě většinou ty, které nikdo neopravuje. Takže pořád se snaží jako nutit národu, kdo tam nikdy nebyl, že to je prostě hnusná vesnice, kterou klidně můžeme zbourat, vůbec po nic nepřijde. Nehledě k tomu, že ohorní řeky, pod kterým to uhlí už není, nebo případně se těžit nedá, protože vlastně na úpatí Krušných hor a ty hory vyspadly, nebo tedy by rozhodně se sesouvaly, což je na zámku Jezeří plně vidět jako hodně, že má problémy a byl zatím teda sice zachráněný, ale v podstatě ta jeho přední část stojí na tom nejnestabilnějším podloží, takže a co tam spadlo kubíků zeminy, že jo, to je asi 2 roky, co se sesuly svahy. Takže no, to je myslím zrovna sázení lípy, ne? To je myslím ta exkurze, kde jste se potkali. Co říkáte? Ta exkurze, kde jste se potkali. Jo, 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 no to je právě tam při předávání, nebo teda když jsme mohli dělat lípu. Mimochodem, takhle to tam vypadá. My máme teda v podstatě to štěstí v neštěstí, že náš domeček stojí níž než je tahle šachta, takže my na ní nevidíme a to jí máme skoro u plotu. Ti, kdo postavili nahoře, mají panoramatický výhled, tady hoře na tu hlídku. Já když si vzpomenu, za jaký slávy byl třeba v Mostě stěhovaný kostel, když se to, ano, technicky to sláva byla, ale pouze technicky. Kostel byl přestěhovaný tak, aby se nemohl už nikdy vysvětlit. Oni ho pootočili tak, že ta loď, tak já neznám, já skutečně nejsem vůbec věřící, jako nejsem tím vychovaná, ale vím, že ten kostel stojí tak, ještě navíc naprosto mimo město, úplně takový jako vyloučený, takže maximálně nějaký sem, tam koncert tam může proběhnout, ale to je tak asi všechno. Takže ten kostel sice byl zachráněný, ale jako pro koho? Vlk se nažrál, kostel zůstala celá. Město Most je naprosto neosobní město, pokud nemusím, tak teda opravdu ani náhodou. To už přece jenom vytínal. Za to stojí ho zachránit, protože samozřejmě s námi by se postupně zvedl i ten Litvínov. Totiž ty první plány, kdy si ještě 70. let a bude původně vyuhlit naprosto všechno, co pod Krušnými horami je. A to by šlo někde, já nevím, od Ústí nad Labem až po komu to úplně jedním šmahem, tam všude, tam, kde se ještě netěžilo. Tohle nevím, jestli je už potom sesuvu, nebo jsme někde jinde, ale tadyhle je ten sesuv. No to takhle nevypadá, no to vypadá, že to idylicky zaroste břízkama, ale... Je to pořád pohybu. Ne, je to pečlivě, celý je to, letos už to bylo v létě celý, pečlivě zamaskovaný, je to celý srovnaný a vypadá, že tam no, je to by. No a samozřejmě celých těch 20 let je vyvíjen nátlak, takovej ten každý volby nás, já teda odnesu nervově, protože samozřejmě, a to už se teď ani ti politici nesnaží tam jezdit, totiž podívat se od Jezeří dolů do šachty, to snad byly asi 2 za celou tu dobu. Ale Klaus tam slavnostně projel tuším loni, níže jiném s konvojem, když otvírali ten plynovod, nebo co se to tam staví, jo, tak to akorát prochrčel a jednou snad tam byl Paroubek, ale nevím, jestli byl víš, přímo u zámku to nebyl. Pro mě samozřejmě ministrů životní prostředí, si to asi znám. Kusík tam byl, tam dobro všechno byl, to jako jo, tohle jo, ale to je tak asi všechno. A já když mluvím s někým, kdo třeba ani v těch končinách nikdy nebyl, tak mi řekne, že to tam moc lidí, jak to chytně bylo.
to prostě to je něco tak volávního, že co tady s tím. Ale vůbec si lidi neuvědomují, že ani nejde vůbec po ten Jiřetín, tam jde o to jít směrem na Chemičku. A vlastně v podstatě dneska má Šachta možná 2000, přes 2000 zaměstnanců, bývala přes 12. Koho to pálilo? Koho to pálilo, že těch 10 000 lidí někde o tu práci přišlo? A najednou my se tady budeme bavit o tom, jak strašně musíme zachovat ta pracovní místa těm lidem. Tam vlastně se to postavilo, že my, Jiřetíňáci, bráníme pracovnímu jako využití, že teda děláme z lidí ty, co práci nemají, ale že těch 10 000 lidí už o tu práci dávno přišlo. Přitom na rekultivacích by se jich jistě daleko víc zaměstnalo, jenomže rekultivace není žádná činnost, kde by se daly vyrejžovat tyhle ty miliardy. Že? Tam naopak by se asi spíš muselo do toho něco vrátit. To už takový globální dělat nebudou. Že? Nehledě teda k tomu, že vlastně těžejí pomalu za státní peníze. Kdyby jste viděli tu nabídku, co nám dávali v 90. letech, tak to je k pláči. V republice tvrdili teda v médiích, že budou dávat lidem trojnásobky. Vy jste viděli trojnásobky, já jsem bohužel ten svůj dopis, co jsme dostali my, v tom originálu tehdy poskytla panu Českmíru Klosovi, protože ještě nebyly kopírky ani, nebo neměla jsem možnost to dokopírovat nějak rychle, tak jsem mu dala ten originál a nemám to. Ale to bylo směšné. Tam se absolutně nepřihlíželo ani k žádným pozemkům, ani k žádným založeným zahradám, k nějakým stavbám na zahradách. Tam se prostě bral druhý kus od kusu, ať mu je tolik nebo kolik. Stanovíme 800 tisíc, 40 tisíc na stěhování a řekněme, že vám dáme trojnásobek. To bylo zhruba všechno, ale za to se dnes nedá koupit pozemek. Nebo dá koupit pozemek a zadlužit se na a skončit někde v rukách exekutorů. Takže jako já jsem dneska třeba šťastná, že máme přestavěný dům, který už se dá velice pěkně bydlet. Domeček teda. Jsme bez dluhů. Taky teda musím důchodu. A jak říkám, abych se úplně nezbláznila, tak jsem začala psát beletrii, přičem jsme vyšli dvě knížky. Jedna z nich mám tady, jmenuje se naše Patália a Lapálie. A je tam taky jedna, ale já se snažím o humoristiky. A teď mám teda smlouvu na knížku, která by měla být do konce tohohle roku. Jmenuje se To nebude veselá úplně knížka z povětní holky. A je z hodně takových těch reálí 80. let právě, to už mohlo říct, pohledu holčiny, který umře maminka. A ona hodně si všímá takových těch zvláštností, nebo ona neví, že to jsou zvláštnosti. A když přijedou potom návštěvy třeba od Prahy, tak se strašně divějí, že tam děti dostávají svačiny zadarmo. Mluvím o 80. letech. Že je tam takzvaný pohřebný terič. Ale zajímavý, pohřebný bylo jenom pro ty, kdo tam 10 let pracovali, ne kdo tam 10 let žil. Takže děti to nedostávají. Bylo jenom za odpracované roky, 10 let. No a jiný takové zvláštnosti trošku, kterými jsem se nesetkala nakladně nebo ukladně. Bourání mostu, to si myslím, že by byla jako velký věc. To se nedá prostě nahradit už vůbec ničím. Vemte si, desítky kilometrů čtverečních absolutně zatím nepoužitelný krajiny. Kolik tam muselo být pracovních míst, ono se to nezdá. Jenom samotný Jiřetín jich má v tuhle chvíli několik set. Protože když tam totiž je docela velká taková jako železárna, nebo já nevím, jak to mám dát. Je tam celá základní škola, je tam několik obchodů, o hospodách ani nemluvím, teda, že to jsou asi všude. Je tam, já nevím, je tam školka mateřská, je tam taková ta základní občanská vybavenost je vlastně v Jiřetíně je. Ale navíc to má velice slušné spojení městskou dopravou do Litvínova.
řekněme potom tramvají ještě do mostu, ale do Litvínova nám to jezdí v podstatě každou půl hodinu, odpoledne určitě. Dopoledne možná každou hodinu, ale je plno středočeských obcí, které ani takovouhle dopravu nemají. Aby tam opravdu něco jezdilo od rána do večera. A to ještě mám pocit, že hodně se spekuluje o tom, že to je nevýdělečný a že by nejradši zrušili tramvajovou dopravu mezi Mostem a Litvínovem, která je potřeba mezi Jabloncem a Libercem je úplně skvělá, že tam je jednokolejka, ne? Když to u nás je dvoukolejka. Už je i v Jablonci dvoukolejka. No to bylo potom smrťáku, ne? Tam se nevyhnuli ty tramvaje. Já tady jsem zrovna shodou okolností, já na poště sebrala poslední nebo jedny z posledních důlních novin, což teda jsou listy zaměstnanců všech koaldů, takže si umíte představit asi z jakého pohledu jsou články v těch novinách psaný. Tam, když já pošlu nějaký svůj článek, tak samozřejmě tam neuveřejňuju. Většinou ani ne v regionu nás, protože to jsou takový hodně prošachetní. Oni jsou divy do splacení, takže je to opravdu hrozně nebeselý téma. A horní zákon, já jsem místo pečení vánočního cukroví jsem psala 80 dopisů jednotlivým poslancům v Senátu, protože šel právě ta novela malá o tom vyvlastňování, měla jít do Senátu. Když se konečně podařilo, že parlament teda tuhle tu posvětil, že by ta vyvlastňovací paragraf mohl vypadnout z horního zákona, tak jsem byla oslovena jednak občanským sdružením Kořeny, která je v Litvínově, a jednak teda druhý Greenpeace, že bych taky nenapsala jednotlivým senátorům, což jsem učinila. A ono není slušné toto posílat hromadně na, jakoby, byla jsem upozorněna, že by bylo potřeba každému to napsat zvlášť. Samozřejmě dopis byl v podstatě jeden, ten jsem potom kopírovala, ale každému to šlo do Senátu na jeho osobní adresu. A Senát, asi 20 senátorů mě odpovědělo. Většina samozřejmě z těch, kteří podporovali tuhletu novelu, a byl mezi nimi například Zvír, který teda mi napsal, že úplně chápe, že pokud je ještě v dnešní době vyvlastňování, protože je něco špatně hodně teda. A jenomže senátem to prošlo. A co neudělal náš prezident? Prezident to nepodepsal. Napsala jsem dopis na hrad. A ono se to asi k němu až nedostalo, skončilo to u Jákova. A víte, co mi napsal Jákov? On mi teda potom poslal i písemný formě z prezidentské kanceláře. Já jsem ty dopisy pak psala celkem tři. A on třeba, jeho odpověď na jeden můj dopis byla tahle. Dobrý den. Četnost se vyjadřuje peticí se spočítanými podpisy. E-maily nikdo počítat nebude. Takové akce se prezident o mínění lidí nic nerozví, jen o jedné mailové aktivitě, kterou umím udělat i za prodloužení otvírací doby v hospodě na Rušu. Pokud si ale někdo myslí, že svého dosáhne e-mailovým tlakem, tak se mýlí. Je to pořád jeden dopis. To už je lepší podepsat se na petici. A ještě lepší přijít se svými poznatky a argumenty. Tento moment je stejně pozdě, pan prezident už o zákonu rozhodl. On teda o něm nerozhodl, protože pak, když už jsem si myslela, že ty vanilkový rohlíčky konečně začnu pít, tak jsem psala ještě ten 201 poslanců, protože to šlo do parlamentu zpátky a tohle prezidentský veto 19. prosince bylo přehlasované. Jenže bohužel, je to zase na chvíli, protože tadyhle už se připravuje nový velký horní zákon a tam by se vyvlastňování mělo opět vrátit. Jestli vás moc nenudím, tak vám jenom přečtu kousíček z toho, co jsem na tohle panu Jákovi psal. Dobrý den, nejraději bych vám ho ani nepřál.
Vaše e-mailová odpověď se mi jeví jako docela hrubá urážka. O to právě jde, že se nás lidí nikdo neptá. Referendum o závažných otázkách smeteno mnohokrát ze stolu, protože se ani lidí raději nikdo ptát z politiků nechce. A to dnešní vyhlášení pana prezidenta, to je vyhlášení chytrá vorákyně. Já předkakuju. Článku na téma nemožnosti vyhánět lidi z těžce nabitých domovů, z nichž někteří mají tuto zkušenost vícečetnou, jsem za posledních 15 let napsala opravdu hodně. Ale že pana prezidenta opravdu nezajímáme, to mě přesvědčil svým nesmyslným rozhodnutím, že nepodepíše. Tady přece nejde ani o limity, nemožnost těžby jakéhokoliv druhu, ale o to, že když už se tak děje, má se majitelům a vlastníkům půdy pořádně zaplatit. Ztráta domova, kterou jsme si sami nezvolili, je totiž něco šíleného. Požehnání politiků a teď už i pana Dubky nás tím nestoupí, bohatíci prostě vyvlastní, škoda slov. Ta, ona je to dlouhý, to já to číst nebudu, ale to víte, člověk se vidí tak jako rozhořčí, sedne a píše, že jo. Ale opravdu myslím si, že i od služby měl být velký tlak na horní zákon, protože ten nerozhoduje jenom o nějakým úvýhodným řekněme, nebo tam úvý není, řekněme, ale o dolování tady v Podkrušnohoří. Ten rozhoduje úplně o jakékoliv těžbě, která se na našem území chystá. A víte, že se na každý kousíček země někdo chystá, ať je to zlato, třípičný plyny, kde kdo chce nějaký vrty. A ještě to bývají většinou cizí společnosti, že jo? Který tady ani nežijou, který nám to rozvrtá. Teď třeba se jedná o Beskydy, krásný území. Ono jde i o těžbu, myslím, hutinou. A nejde jenom o uhlí. Dívala jsem se na Rakousko, schválně jsem si našla něco o Rakousku, který je známý s rovnitelným obyvatelstvem i rozlohou. Trpce litují, že jsme u nich nezůstali. Bohužel tedy jako jsme my už mohli moc ovlivnit. Ale průmysl téměř žádný. Tam je pár nějakých strojírenských podniků. Nerostné bohatství, téměř nic. Kdysi sůl, cement a ještě nějakou komoditu jsem našla. Nebylo to velký. Železo. Železné ruby. Potom jsem hledala, z čeho teda žijou. No, ochrana života. Nestává se, aby se zelení nedostávali do parlamentu. Byly nedávno volby i v Sasku, což je kousek za našima horama, nebo z druhé strany teda našich hor. 13% Sasku, který bylo východní Německo. No, myslím si, že to nebylo tak zase zanedbatelný procento. V Rakousku žijou hlavně teda z cestovního ruchu. Nahoře naši jsou hodně hákliví, to si vůbec nedají na ně moc sáhnout. A mně to tam vždycky přijde, jako když je tam zameteno všude. Že? Přece musí existovat možnost, aby měli lidi třikrát bohatší, teda ty obyčejní lidi třikrát na tom lepší, že jo, než najít jako jsme srovnatelní a přesto životní úroveň, která ale u nás, ať moje paměť sahá, nebo co jsem kdy v životě přečetla, je pořád postavená na nějakým těžkým průmyslu, by se dalo říct. Ať to byly ocelárny, jo, taky jsme měli, jsme byli taky nějaký železní funkce, nebo co jsme to byli. Ať je to teda rabování nerostný surovin, co bude potom? Máme děti, máme zase děti, tohle přece musí jednou skončit a je spousta zemí, kde to nerostní bohatství nemají, nebo aspoň zatím ho nerabujou. A nějak tak nemají všechny země uhlí. Myslím si, že jako naše vlády na tohle neslyší, teda vůbec.
A vemte si, že vždycky udělají, nebo v poslední době ministr životního prostředí, to je Kozel Zahradníkem, ne? To ani není ministr životního prostředí. To je výsměch. Myslím, že Bedřich Moldán byl, že jo, z kraje, to byl ministr. A vyjímal, jako to byli opravdu lidi, který ta příroda zajímala. Já jsem strašně nepochopila, že když už se dostal do parlamentu pan Štělíček, že se nestal ministrem životního prostředí. Že začal dělat úplně do jiného rezortu, teda tam jsem na něj dost sázala. Litvínov je ve velkém nebezpečí, on se to nezdá, Litvínov má kolem asi 27 000 obyvatel s tím cikánským Janovem dneska. V našem bytě mimochodem, který jsme opouštěli, 90. náhled bydlelo 25 cikánů. Jenom jeden byl přihlášený, teda samozřejmě. Protože tam se stáhli cikáni skladna z Prahy, ze Slovenska. Já nevím, jak to tam dělají, že radši, že jim ani neplatí ten majitelů. Jenže to jsou ti samý majitelé, co mají ty domy na Kladně, v Praze a tam mají několikanásobně vyšší ty nájmy a tohle se jim prostě zaplatí. V Janově neprodáte byt 4-1 a nebude vůbec dezolátní na 100 000. To jsou prostě byty úplně někde jinde, ale nikdo se tam nehne, že? Přitom je tam škola, je tam školka, je tam někdo, ale je tam taky černo. Já myslím, že už jsem k tomu řekla dost, ne? Chcete se na něco zeptat? No, zeptat ani ne, ale spíš souhlasit, ono to je i třeba v blízkém okolí Prahy, no, kde bydlím, tak to jsou takový způsoby, že nad tím člověk žasne. Jo, přijde nějaký cizí podnikatel, například z Itálie, jo, řekne, já vám tady zrychtuju ten zámeček, on už je na spadnutí. Tam se jako dřív choval hovězí dobytek a všecko, co bylo potřeba k polím, který k tomu příslušeli, na zámečku. A on řekne, to je všechno, dáme do pořádku, ale těch 90 hektarů polí, uděláme z toho stavební parcel. Jo? Takže začne prodávat stavební parcely a říká, no musím nejdřív získat peníze na opravu toho zámečku. No tak prodávají se stavební parcely, bude se tam dělat proudová výstavba, jo? Jak se dneska dělá, takový ty sletičárny. Paneláky na Ležato, ano, taky máte tyhle názvy, to je asi dneska všeobecný. No a pak až dostane penízky na ruku, tak zmizí a hoďte si ho v Itálii. V Mostu byl velký jeden zemědělec, který opravdu do poslední chvíle bránil ty své pozemky, ovšem ne jako paní Havránková, která to teda hnala před média a opravdu snad na tom i něco vyzískala kvůli té dálnici. A že se bude tam stavět průmyslová zóna. Janek by mi asi pomohl, protože mě ten Němec Alzheimer krade jména a názvy. A je tam průmyslová zóna, dali mu náhradu, nakonec teda někde pozemky úplně jinde, odtěloval se snad až na Moravu, ale vůbec to tam nechtěl opustit. A oni tam udělali, že se tam budou vyrábět, no prostě šílený tlak mediální, že jo, televize do toho, politici, průmysl, že jo, obchod a průmysl budeme, bude tam, tam jsou další průmyslový zóny. Josef, myslím, se jmenuje jedna Triangle. A tahle se jmenuje trochu jinak. A ten kvůli tomu ty pozemky musel postoupit.
zrovna je to asi týden, kdy v televizi říkali, tak tato zóna je prázdnotou, protože ty televizní obrazovky, co se tam teda měly vyrábět a z kraje i vyráběly, tak už tehdy byly zastaralý, protože se přecházelo už na tyhle ty nový, že? A vlastně bylo to vykoupení úplně jako zase přes odpor někoho, kdo prodávat nechtěl. Ale to by se asi muselo zbláznit, aby teda jako tak nakonec ustoupil a dneska ty lidi propustili, co tam teda asi jistě bylo tam nezdaný a zde je to právě to. A takhle se postupuje všude, kde je trochu hormonní zemědělský půdy. Já nevím, kdyby někdo udělal srovnání, kolik vlastně bylo, řekněme, hormonní půdy, nebo zemědělský půdy, že jo, u nás se spíš říká, nebo patří to pod zemědělskou, kolik bylo, řekněme, před 50 lety a dnes, tak to musí být strašný. Já teda nevím, já do tohohle nevidím, ale já to vidím, že kde bylo nějaký poledne, stojí nějaká fabrika, buď se tam teda něco dělá, nebo se tam ale nic nedělá taky. A už nikdo nechce ty starý, který kdysi byli postavený a ty rozebírají naši přední spolupratři, že aby jim to spadlo na hlavu a zase jsou to jenom ruiny někde. Každý chce stavět na zelený louce. Nikdo nechce něco starého, to je strašně drahý to bourat, to stavět. No. Takže si myslím, že teda tu už má co dělat. A my takový ty jednotky taky teda. Musím říct, že jako já vůbec nenapadlo, nebo nikdy jsem ani nerušila, že taková společnost existuje. Já se přiznám, byla jsem vždycky takový jako dost zavřený člověk a jenom přes ty e-maily, ale vidím, že co jsem tady dnes vyslechla, je přesně o tom, čím se potkáváme, myslím, ve všech koutech republiky, jak jsme byli. Jenom prostě každý to trošku jiný, že jo, to, co tam v tu chvíli je, a vždycky je to ohrožená příroda, vždycky. To je vlastně až to poslední, to ani není ani poslední. To je někde. A vás ještě obdivuju, jako žena, že jste schopná to je všechno unést. Já to doma nesmím říkat. No a víte, já už taky nejsem schopná to úplně unést. Já proto říkám, že jsem přitekla do světa, mě nikdy nenapadlo, že bych napsala nějaký příběh, který by někdo ještě vydal, teda jo. Tak to mě ve snu nenapadlo. Ono to nastalo s mým odchodem do důchodu, kdy najednou jsem měla plno času na práce v knihovně od rána do večera a opravdu jsem si svoje tři děti neužila. Protože jsem ráno odjela do práce a večer přijela, všechno muselo být potom. Ale sama jsem ze šesti dětí, takže jsem to takhle znala a zase děti jsem k tomu vedla, že si prostě musí navzájem pomoct a že se to musí doma nějak beze mě obejít do večera. Tak teprve s tím důchodem jsem trochu víc asi dopadla. Myslím publicistiku ne teda. Jako cokoliv kolem Jiřetína se něco událo okamžitě, to jsem reagovala vždycky, ale jakoby i na poli spisovatelským to opravdu až potom. Takže myslím, že jsem to řekla až tak. Na dokreslení ještě řeknu jednu aktualitu. My pořád jsme soustředěni na velkolam Československé armády na Černice, Horní Jiřetín a myslíme si, že všude jinde ty území ekologické limity těžby spějí, ale oni nespějí. S chodou okolností jsem se na ministerstvu životního prostředí potkal v týdnu s kolegyní bývalou z Ústí nad Labem, která tam přijela s novým nápadem, tentokrát zase severočeský dolů Chomutov, na lomu Bílina, posunout limity těžby ještě za tu hranici vyhandlovanou kdysi ještě za života Ivana Dejmala, aby se mohla natočit trochu ta podobní fronta v prostoru bývalých Jiníšovic. A teď chtějí dojít až skoro k tomu novému jezeru, který vzniká zaplavením lomu Most u Pisty. Prostě pokračovat mezi Mariánský Radčice a Braňany. Takže znova se otvírá prostor pro vyjednávání a ta nešťastnice Jolana Novotná přišla jednat s Karlem Beránkem,
co on na to jako autor zásadu územního rozvoje Severočeského kraje, kde ty limity jsou zafixovaný jako koneční a nepřekročitelný, a co se s tím mají počítat. Takže samozřejmě bude záležet zase na této vládě, která sice v programovém prohlášení se přihlásila k respektování limitů těžby, ale jak vidíte ministra Martinka předtím a teď Kubu, oba jsou schopní prodat vlastní babičku za trochu přízně od těžařů, takže není nikde psáno, že nebude další atak na tyhle ty limity těžby v místě, kde jsme mysleli, že už jako jsme na hranicích skončili a že se k těm Lipkovicím a k tomu prostoru kdysi zlikvidovaný, jak říkala paní Křížová, zbytečně, protože se nakonec zavřel i ten hlubinej, který tehdy, k jeho štěžbou to bylo tehdy podmíněvaný, tak teď se k ním blížíme zase pro změnu z východu. A dostávají se vlastně chemické závody do jakýchsi kleští, protože ze západu vlastně postupuje velkolom československé armády a překáže jim teda Černice a Jiřetín a ty čtvrtě Litvínova, že jo, který jsou severní od Chemičky. A z východu se prostě bude snaha, aby se tam dostal tenhle ten Bílina, bývalý Maxim Gorky. No je to v podstatě to věčná uskutečnění toho, co bylo kdysi, že vyuhlíme všechno pod krušníma horama vodou. No ale vy jste říkala až po tomto, ono je to bohužel až po Klášterce, ještě dál. Ještě dál, takže všude to uhlí. Ta velká varianta těžby, tady sedí Zdeněk Stáhlík, který s ní bojoval na konci 80. let jako územní plánovač. Přece měla vytěžit dokonce pěti peskou pánev, což bylo ještě zase jeho západně, že už rozfáraných prostorů až u Klášterce na Tohoří a jižně vody. Takže abyste nemysleli, že už je dobojováno, prostě tady se bude muset bojovat až ten Damoklův meč existence ložisce k uhlí prostě nad tou krajinou dál visí a my jsme doufali, že aspoň jedna generace už nedožije dalšího stěhování, třeba už třetího, některý čtvrtýho před těžbou. A já ještě vysvětlím, proč, totiž to jsem taky psala v jednom ze svých otevřených dopisů, proč nejednám, proč se neodstěhujeme teda někam jinam. Ale kam? Když nedostanete adekvátní náhradu, za kterou byste někde mohli vůbec jako začít vůbec stavět, koupit si parcelu a stavět, ale já nechci po ten domů přijít, ale říkám hypoteticky. Já se nechci zadlužit. Teď to je dneska na hypotéky a exekutor je tam hned, že jo. Proč? My už jsme svoje republice dali, my už jsme jim to dali jednou. Už teda jakoby žiju v napětí po druhý, ale 20 let je v napětí. To se tak strašně odráží na té psychice, ale ono se to nezdá, ale je to hrozný. Já někdy nemůžu spát. Jakmile, já už si o tom nemůžu ani číst takhle, protože to je něco strašného. Ano. Já bych se vás rád zeptal na jednu věc, jestli jste zhruba před 7 nebo 4 lety nezaznamenala v televizi vystoupení tiskového mluvčího Mostecké uhelné, pana inženýra Budnického. Měl 2 vystoupení. Já jsem očekával, že po jeho vystoupení bude veliká ozva. Ale vůbec nic se neznamená, kdyby se někdo ozval. A ten tam říká tak nehorázný věc, ale tak hrozný, že to, co vy jste řekla, mě je hodně málo. Já jsem myslel, že taky se o tom zmíníte. Protože ten řek národů jasně srozumitelně, že oni jako, a tam se prohlásala Mostecká za vlastníky, že zásob uhlí. Já si myslím, že nejsou vlastníci, že to je pořád státu, to je suroviny jsou pořád státu. Suroviny jsou státu, no, oni těží jako by na státní. Jako když je to jejich a řekli, že mají plán, jsou připraveni k tomu prolomit limity, budou cestou přes Evropu, mají na to právníky a skupinu k soudu a ještě říkali, a s tou surovinou budeme zacházet jako s jakoukoliv komoditou. Budeme to prodávat za nejvyšší dosažitelné ceny, budeme to vyvážet, ne co nám předloni v Komořanech
zástupy kamionů, ale cizích, který to uhlí odváželi odtamtud a neudělali, nebyli schopní s tou teplárnou, že s tou jednou udělat smlouvu, prostě, že jim uhlí nedají. Přitom to jsou státní byty, ty, který teda vytápějí, jakoby. Ta teplárna slouží i státní, nebo ono dnes nejsou asi státní, ale takový ty obecní, nebo jak to nazvat, nejsou všechny jenom soukromí. A těžaři jasně řekli, my budeme si tady těžit, jak horní zákon nám ukládá vytěžit, ale už nám nenakazuje, komu my to prodáme. My můžeme prodat komu chceme, to jak ten. Dobře, ale že se tady ty lidi ozvou, že... Já mám prostě pocit, že tam jsou lidi tady deptaný a tak... Protože tohle to, co nám říkají, že tohle slouží pro pocit týhle republiky. To vůbec neslouží týhle republiky, ani trochu, nebo teda minimálně. A ještě druhá věc, je to tak 3 měsíce, co jsem byl na přednášce na akademii, kde to organizoval Sisyphos, a mluvila tam paní Drávová o temelnu, o atomní energii, o respektive elektrické energie získání z atomů, a tam se rozvinula debata, z které jasně vidět, jak teďko staví dvě skupiny. To jsou dvě lobby, které proti sobě stojí. Když někdo se ozve proti tomu, proti dostavě temelnu, tak začnou na něj křičet, počkejte, co vám udělají na severních Čechách, protože budeme potřebovat to uhlí. A zase... My ho nepotřebujeme. Zase vám... To uhlí vůbec není jako v tuhle chvíli vůbec není potřeba. My máme energie nadbytek v republice. Jistě, ale... Přenosovou síť nemáme. Ve chvíli, kdy si volíme politiky, když si volíme, tak nemůžeme čekat nic lepšího. Tady bohužel budeme muset dojít k tomu, že ty lidi se tak postaví, tak jako se postavili proti vládě Mlhaři. To se mi líbilo. Dokávají se k tomu nedojde, tak bohužel. No nejlepší, že nás se vytáhnou z toho tím, že postaví elektrárnu v Iráku, ne? Tam se zase na nás rozčílejí, zase nebudou platit a to. Albány už neplatí, ne? Ale to je samozřejmě nekonečný téma, ale tohle, proč tam už lidi jsou tak, a říkám, ten dialog to tak rozložil zevnitř. To je právě to neštěstí, že do toho roku 2005, jakoby Řetín byl hodně relativně jednotný a byli tam jakoby ti domorodci, nebo teď je tam strašně nových lidí, jakoby v těch nových domech, který nemají absolutně, jim je to jedno. Já jsem žasla, že lidi, kteří tam mají nejnovější domy, tak je jim jedno relativně, že jim to zbůrají, že prý čekají na ten trojnásobek. Nevím, jestli za těch 10 milionů, co to mají dnes, čekají 30, ale já bych je teda vyvedla z omylu. Tam je taková, se udělalo realitka místní a ta vykupuje domy od lidí takovým způsobem, že ten prvním zaplatila docela dost. Ten posledním už tolik teda ne, ale řekněme v tuhle chvíli vlastní asi 50 domů v Jiřetíně. Když někdo chce, oni to dělají tímhle způsobem. A já když jsem seděla ve volební komisi při komunálkách, tak mi podávali takový lístky místo občané, lidi. Měli tam napsáno teda, že jsou někde nevím kde, a tyhle ty majitelé je přihlašovali do neobsazených domů, kterých je tam docela dost, který nakoupili, nejsou obsazený. A třeba 30-40 lidí bylo z jednoho čísla tohohle neobsazeného domu. Měli ustříhlej rok občanky a dávali mi takový papírky. A všichni byli z jednoho města někde. Potom jsem teda taky ptala článek, protože u toho jsem byla, takže to vím. Kolik lidí se tam hlásilo, jako by úplně od někatí. Takhle se to dělá. No začíná to být, že začínají ty lidi z toho dialogu, který to tam rozložili, jako převládat. Protože já jsem zrovna na neštěstí seděla na tom obvodu, kde to dialog vyhrál. Naštěstí ty dva další obvody to převážely, takže to prohrál, ale už
už to bylo hodně, hodně a těsně. Když to při minulých komunálkách, to bylo úplně jasný. A dělají to vlastně, to jsou samá náklada tam. Tak já už jsem to řekla hodně. Třikrát zpřesnění a jednu otázku. No. To první zpřesnění, já jsem poslední člověk, který by se chtěl zastávat pana Jiřího Budinského, ale on není z Mostecký Uhel, ale se do Českých dolů. Jo. Což je jako... Znám, což že to jako, až tak radši, já už to ani nemůžu sledovat, že mě v případě toho, co říkal pan architekt Bříha o tom rozšiřování Bíliny, tak to lze přičítat Budinskýmu, ale my taky kvůli tomu s ním válčíme. Ale nicméně před těmi třemi lety myslím, že to byl Línsto s Čechkou. Protože... To mluvil speciálně pan inženýr Budinský. Jo, to je teď pak trošku dílu, protože... Byl to v titulcích, tam bylo uvedeno Tykač jméno a ten je z Mostecký, že jo? Ano, ano. Takže tohle třeba bylo hromadné. Jo, to je opravdu pozoruhodný, ano, třeba dělá pravodně firmy. Ne, on dělá, to je jedna poznámka, proč se jako pan inženýr Štěvíček nestal ministrem životního prostředí, myslím, že si to sám nerozhodoval, nevybíral, myslím, že by ho nechali vybrat, takže by se jim stal. Na druhou stranu, on je tím, kdo protlačil tu malou proti vlastně novelu horního zákona ve sněmovně. Za cenu, jako řekl bych, jako dost tvrdýho boje a celý řady kompromisů na jiných frontách, takže jasně, to já jako vůbec nic jako celkem co mohl a to já vím, že on je velký patriot, že tam z pozice šéfa vůbec životní prostředí sněmovně jako se snaží s tou věcí dělat, co může a taky se ho samozřejmě snaží poměrně usilovně odstřelit, protože jim tam velmi čeká. A ta otázka, ta se vlastně týkala výsledků voleb, protože já mám pocit, že dialog v těch minulých dostal jako opět něco kolem 35%. Ale jo, oni dostali jakoby málo, ale jako když jsme si začali sčítat hlasy, tak jsem myslela teda, že opravdu zvolavuje. To bylo hrozný na našem pokyslu. Ale to je právě to, že to je ta stará, ta, celá ta silnice podle hlavní. To bylo na obecním úřadu a tam byly přihlášeny tyhle ty do těch prázdných domů starých. Nebylo to jenom tím, ale jsou to lidi, kteří tam nebydlejí třeba roky, jsou to lidi, kteří se snažili pohnout z Janova, tadyhle z toho sídliště. A protože nic levnějšího nejvěřejně nesehnali, ho nebydlejí. Navíc hodně lidí to tam kupuje spekulativně, protože právě čekají, že teďka za mín koupěj. A jakoby, že jednou, jako docela brzo, za to hodně dostanou. Takových je tam taky dost. A řekla bych, že jí začíná, že vidím, že ty lidi najednou ty tu nebyly a najednou jsou tam úplně jiní lidi. No to my jsme si to koupili, protože nám mají přece říč, jo. Už se to bude mluvit. Takže tam přestal, nebo jako je zbytek takových těch patriotů, nebo teda těch, co tam se narodili, můj manžel, ten se narodil přímo v tom starém domečku, to je opravdu jako... Tam odchodil základ učení, odjezdil od tambur, jak prostě žil tam. A za jeho dětství tam byly na základce snad tři třídy paralelky a to mělo Dolní Jiřetín svoji základní školu. To má, dneska má Jiřetín 2000 asi 150 obyvatel, zhruba. To je takový... Tak, je to jako smutný, bych řekla, čím dál smutnější pro mě, protože opravdu i hodně už takových přátel jakoby přešlo už na druhou stranu trochu. Jeden z nich sedí za obec. Ještě v době komunálních voleb byl tedy jasný, byl prostě pro Jiřetínské. Po komunálních volbách on se dostal do nějakých osobních dluhů, nevím co, tak to prodal panu Nečasovi za velký peníz a teďka, když je hlasování o něčem důležitém Jiřetíně, tak on už nehlasuje pro Jiřetín, ale zdržuje se hlasování, což je úplně stejný ve výsledku, jako kdyby byl druhý. Že teď tam sedí čtyři z dialogů a šest za Jiřetín a ta policie 11 lidů je tam. Čtyři dialog, takhle pro Jiřetín, Vláďa Bůst a starosta, to je Vláďa je místo starosta, a ještě teda se dostal z toho, že je to krajského toho.
ale toho obdivuju a to ještě on dokázal přes velký tlak šachty ubojovat evropský dotace na výstavbu čističky odpadních vod, protože tím, že máme přes 2000 obyvatel, tak jako bychom jim měli mít. Co dělala všechno šachta, aby se vůbec zahála, aby dotace nebyly. Za B, aby se vůbec nezačalo a jim potom dolů, protože my jsme jediní sousedé, ta čistička se dělá částečně, teda bude stát i na našem čistička ne, ale budeme mít věcný břemeno. Elektrický kiosek, kabel podzemí a cestu čistíte před náš pozemek, ne teda ten, který používáme, my jsme ho moc nepoužívali, ale je to skoro 2000 metrů. Hned tadyhle, jak jsou vidět stromy, teče potok. Tak za tím potokem se staví čistička odpadních vod. A my to tam máme z první ruky a vlastně kdykoliv se šachta odvolala a my jsme jediný sousedi, tak nám všechny ty papíry k tomu podějí. Co se kdo, takže vím, co všechno šachta byla schopná a ochotná udělat, jen aby se nezačalo. Čistička se staví, tady před námi už je to položený jako v zemi, no, máme tam strašný nepořádek a strašný jako... Ale tím, že my jsme naopak patrioti, tak jako to si může zase hodní řetín teda děkovat, protože kdyby tam někdo bydlel z těch odpůrců, tak na nic nedá povolení. A může to zdržovat taky teda. To zase musím říct, že měl řetín tomu neštěstí. Já myslím, že taková chytná historka, že šachta má samozřejmě velmi řetně spoustu pozemků, který dostala přednostně jako státní majetek, bohužel podle nového zákona z roku. Šachta nemá pozemky, ty patří k palivovému kombinátu Ústí nad Labem. Ale ona má na ně předkupní právo právě na základě nového zákona, takže v důsledku toho, co by vládní ústala, tak s tou kanalizací museli výstava docela kličkovat. Protože na ty pozemky, které patří Čepkou, nedají šlápnout. Takže tam to je jak esíčka, to je pravda, to je jak had. A ještě tam je taková jako věc, že ty pozemky, já jsem se dívala do katastru, které jsou vedený jako palivový kombinát Ústí nad Labem, který mu to dal a tento bezplatně, v tuhle chvíli to bezplatně jakoby má šachta. Ale když vy byste potřeboval kousek pozemku tam, tak oni od vás vybírají peníze. Oni to mají bezplatně, ale jako dávají si pojď. To je další taková zvláštnost. A ještě prachu hodně tam ale bylo, že to bylo pozemkový fondu. Teď nevím, tam se něco změnilo, protože ten palivový kombinát tam nebejval. Já už končím. Já bych ještě měl, no. Já o tom taky letaco zvu, protože docházím do ekologické komise od ČSSD. A obě ty strany jako ODS, tak ČSSD lobujou proto. Jo? A vemte si, tam bylo nejhorší, že se modernizovaly ty elektrárny. Takže Ledvice, Tušimice, Plnéřov. No jasný, že když budou chtít, aby se zaplatila ty investice do těch modernizací. Není. No není, to musí trvat no to tak 25 let, než se to splatí. Ty kačů a tyhle, ty no, to mají zaplatený no 100 tisíckrát. Je to spočítané, že to všechno, jak říká pan Říha, že tam musí najet, protože do Ledvic už by neměli co přiložit do kotle. A nebo oni... Ale tam nemůžou topit tímhle uhlím teda, no, protože tohle uhlí vyváží ven, tam se ani tohle uhlí nějak nespaluje, protože to je hodně silnatý. No a sociální demokrati to odůvodňují tím způsobem, že státní rozpočet je dotovaný, protože se 50% vyváží elektrické energie, takže oni, aby bylo na důchody, aby bylo na tohle to, no, a s tímhle tím 130 korun přidat, no, s tímhle tím oni operujou, jo. No, tak je to nesmysl. Ale tam je to hodně, hodně teďka, jako na ty horníky tlačej, aby
že přijde mu místo. Prostě přijde mu místo. Jo. A ono je to teda strašák, to jako si nebude mít povídat, tam je strašně nezaměstnán. Sera je nedostala místo v Trabzonu. Já jsem panu Ivanu Urbanovi, já jsem to dával tu kopii tady panu Zoubíku, tak jsem mu právě psal, protože tam máte mezi Mostem a Ústím nad Labem, tam je nejvíc a nejmělčejc geotermální energie. Tam navrtáte vrty a hned tam máte, stačí dva vrty a spojení a hned tam do jedného studení a z druhého máte horkou vodu. No samozřejmě pan Urban napsal, že s tím nepočítá, že mají koncepci tuhle tu vyuhlit. To je prostě jako na nějaký nový směry, nebo to se tam ale vůbec nehledí. Ale když si spočítáte ty peníze, ne peníze, energii, která je spotřeba na tu skrývku, pak když se to hodí do kotle, teďka přenosem máte ztráty v tom, tak z toho je minimum energie, která je použitelná jako pro to obyvatelstvo. No, že nás čeká mnoho práce. Že si asi neodechneme ani to. Děkujeme. Takže já bych velmi poděkoval paní Křížové. Já myslím, že zas už můžeme slíbit to, že už dneska...